Dámy a pánové, zdravím vás u dalšího pokračování na hru Jurský svět Evolutions. Určitě vám doporučuji, kdo tu hru hrajete, podívat se i na filmy, je to hodně brutální. Ale v dnešním díle jdeme se rovnou podívat na nový ostrov, který se jmenuje Island Muerta. A nebudeme moc kecat, jdeme tam, myslím si, že to tam bude o něco složitější. Tak jo, jdeme na to. Samozřejmě v té hře se nějak nepřevádějí ty peníze z toho původního ostrovu, ale myslím, že nějaké upgradey a takové by tam měly zůstat, co jsme si vyzkoumali, takže to je aspoň super a každý ostrov je o něčem jiném, no. As if prehistoric creatures weren't enough to contend with, on this next island, Isla Muerta, you may have some meteorological events, you know, storms, extreme weather. OK, přátelé, takže jsme na novém ostrově, hned ze startu tady máme nějaké problémy. First thing you're going to want to do is fix any damage this storm has caused. You should use a ranger team to get the park operational again. Oh, and don't forget to close any emergency shelters when it's safe to do so. Guests won't spend their hard-earned dollars huddled in a bunker underground, will they? That must have been quite the storm. And it seems that bad weather is often a precursor. OK, přátelé, takže tady to máme jednoduše udělané, že buď bychom mohli teda počkat, až nám tady doprší, nebo až se nám přežene tahle ta obrovská bouře. A počkáme, až bude nová elektrika, nebo až nám nastartují generátory. Ale abychom to ulehčili a urychlili, tak si to opravíme sami. Teď je to lepší, tak dovedeme si to teda celé. Máme profit minus 15 táců, to teda není moc dobrá zpráva hned ze startu. Tak, máme teda tady nějakou obrovskou bouři. OK, to máme teda opravený. A tady k přátelé máme ty emergency shelter. A tam vlastně, když přijde nějaká taková bouře, tak máme to otevřeme a tam naženeme všechny návštěvníky a co se dívám, tak tady máme ten Storm Defend, to je proti té bouři. Jo, jasně, takže vlastně když to postavíme, tak by nám to nemělo moc zničit ostatní jak kdyby stavby. Tak jinak tady máme, jak vidíte, postavené hned dva výběhy a já si myslím, že to rozdělíme, že tady budou bíložravci a tady masožravci, nebo můžeme to udělat naopak, ono je to ve své podstatě jedno, ale jak se dívám, tak tady máme Creation Lab a takové ty věci, takže já bych se hned na to podíval. Tady potřebujeme hlavně to expediční centrum, tak já se ho pokusím postavit někde tady. Tak super, mám to teda křivý jak prdel, ale to vůbec nevadí. Tak, už nám to tady staví a ještě potřebujeme na to fosilní centrum. To stojí kolik? To stojí 400 táců, to teda není moc dobrý hned ze startu, o tolik peněz přijít. Tak, já bych to postavil asi, možná pokud to půjde sem. Tak, dobrý, no power. Oh, jak jinak? Tak jo, postavíme k tomu cestu. Tak, a ještě budeme muset postavit cestu tady. Dobrý, tak OK, máme to teda přátelé postavený, bohužel zase nemáme energii pro Ranger Stations. To je hodně špatně, já se podívám, jestli jsem teda nekecel a můžeme ty upgradey nějak tady hodit, co jsme měli vyzkoumané předtím. Tak jo, my potřebujeme, co potřebujeme, redukce, to nepotřebujeme, improved output, to bych tam hned jebnul. Jebneme tam okamžitě dva, ať máme trochu té energie hned ze startu, protože odmítám stavět hned další elektrárnu, která stojí 500 000. Tak jo, podíváme se tady, co máme novýho za zvířata na mapě. Tak, tady máme cosi nového. Velociraptora, oh yeah, tak na to jsem se těšil, ale určitě to nepostavím bez elektrických plotů, sami jste všichni viděli film. Jak to tam vždycky dopadlo, že velociraptoři vždycky zdrhli ty parchanti a udělali pěkný bordel a já si myslím, že mohli bychom je poslat tady, máme tady docela dost fosílí. Tak, máme tady teda to centrum a já si myslím, že abychom hned vydělali, tak postavíme, nebo vyzkoumáme hned toho masožravce Ceratosaura. Nemáme ho modifikovaného, takže já do toho bych teďka zatím nějak nedrbal, protože máme hodně malou šanci, že by nám mohl přežít.
A co budeme potřebovat, je určitě žrádlo, že jo? Tak, co tam dáme? Dáme tam kozu? No, já bych tam dal obyčejné jídlo. To bych jebnul hned sem. Já doufám, že nám to hned ze startu nefailne, protože jinak nebudeme mít potom peníze vůbec a museli bychom to celý nějak restartovat a začít úplně odznova. Tož to mě se osobně nechce. Tak, jak to tady vypadá? Máme 13%, to by bylo v pohodě. Tady můžeme teda ten alarm zrušit. Už nám přestalo pršet. Tak, tady máme hned nějaké máme fosilie? O, dívejte se na to, hned máme nějaké fosilie, hned to tady prodáme, máme penízky. Je to na to Hyangosaura. Tak, to bychom mohli to od DNA extrahovat. Tak, já se podívám, jestli jsme se nějak dostali do plusu, ne, nejsme vůbec v plusu, jsme pořád v mínusu. Jinak samozřejmě máme tady taky 3 hlavní úkoly a budeme muset si zvedat nějak reputaci. Tak, jak to tady vypadá, co bychom tady mohli dát? Já bych tady dal takové ty slepice. Tady tyhle, toho strutkého miuse. Tak, ok, já jsem si na něm trošičku vylámal jazyk. Dáme tu rovnou 2. Tak, máme 350 táců. Hlavně je, že nejdůležitější věc, že potřebujeme ten output, máme ještě 12, takže je to zatím v pohodě. A tady budeme muset teda taky ale dát nějaké žrádlo, do pytla. Tak jo, za 150 táců hned. To se mi zrovna nešikne hned na start, ale OK. Tak, potom samozřejmě teďka mě napadlo, že určitě budeme mlčet o tom, že nemáme tady naši leteckou společnost, neboli s vrtulníkem, protože jak ten masožravec na to přijde, tak jsme pěkně v prdeli a bude nám tady dělat peklo. Tak, co pak to máme? To můžeme prodat. Tak, tady můžeme upgrade trošku jakože zkvalitnit to DNA to z Tuthiomise a tady máme Ankylosaura. Toho nemáme ještě vůbec. Tak, ti se nám teda vrátili, tak je teda, já si myslím, že bychom je mohli, přátelé, poslat pro toho Velociraptora. Ty vole, 90 tisíc, to je pěkně v prdeli. Tak, tady máme teda naše slípky, OK, vypustíme slepice ven. Pustíme slepice do výběhu, v pohodě. Tak, tady jinak máme jakože to tak nějak rozdělené, takže potom bychom to mohli trošku rozšířit. Tak, jak to vypadá s tebou? 72% zatím nám teda nefailnul, to je úplně v pohodě. Máme tady ten Ranger team, maso tu máme, žrádlo máme, v pohodě, super. Tak, já se jenom podívám, jak to s nima vypadá, jestli se jim to tady líbí, jo, v pohodě. Tyhle, to je hodně velká slepice, ale... Tak, co bychom mohli udělat dál? Na ní samozřejmě nemáme prachy, protože ještě ne, jsme v plusu, samozřejmě budeme v minusu. Tak, tady jsme to všechno prodali, ty jsme teda poslali, ať nám najdou toho Velociraptora, tu DNA. Já si myslím, že potom do budoucna, až budeme mít víc peněz, ale že už bychom trošku vydělávali. Jo, 3000 za minutu, není to teda nic moc, ale furt lepší než minus 15 000, že jo? Tak, samozřejmě máme to tady trošičku větší. Teda myslím si, tady bychom mohli, ty blaho, tady bychom mohli postavit další výběh. Tady taky můžeme postavit nějaké výběhy, takže to bude úplně v pohodě. Tak, co se děje tady? Tak jo, pouštíme k Ceratosauruse. Prosím kamoš, neskoušej tady vymýšlet chujoviny hned ze startu, já se jenom podívám, jak se mu to tady líbí, nelíbí. No jo, jen se ukáž. OK, dobré. Tak, co se ti tady nelíbí? Grizzland. OK, takže budeme muset mu tady dát trochu trávy ještě. To by asi nebyl takový problém, co pak tady blbneš. Tak, dáme tady trochu travičky. Ať se mu to tady líbí a nedělá bordel, že dokud tady nebudu mít vrtulníky, tak jsme pěkně v prdeli. Tak, fosilní centrum tady máme, tyhle 360 000 hned.
Tak jo, tady máme, přátelé, ty hnusné potvory odporné, co dělají vždycky peklo, takové ty chytré svině. No, uvidíme. Ale pokud nebudu mít na elektrický plot, tak to určitě stavět ne, tak určitě velociraptory tady nedám zatím, ale určitě, přátelé, budou, nemusíte mít strach. Tak, já si myslím, že bychom mohli postavit další, nebo udělat dalšího dinosauruse, a to je Jankosaurus. A nebo Triceratopse. Triceratops stojí skoro 300. No, OK, dáme tam toho jednoho Triceratopse zatím. Tak jo, jsme zase o pár tisíc dolarů lehčí, tak vás pošleme zase na expedici a já si myslím, že byste mohli teda toho velociraptora pořádně vyzkoumat, nebo ať máme pořádnou DNA. Děláme nějakého chytrého velociraptora. Tak, ten nám tady žere, v pohodě. Super. Tak, jak to tady vypadá jinak s lidma? No, samozřejmě nemáme tady žádné jídlo, nic pro ně, takže aspoň ten gift shop bychom mohli postavit. Ano, close shop. Postavíme ten close shop. Tak, já nevím, jestli se nám to tady vleze. Jo, vleze se nám to tady úplně bohatě, v pohodě. Tak, to jsem nechtěl, sorry. Tak, já doufám, že elektriku tady máme 9 ještě, takže je to zatím v pohodě, ale budeme muset postavit další elektrárnu. Kvůli velociraptorům. Protože normální ploty je nezastaví. Tak, s tebou to vypadá jak? Tady můžeme ještě teda postavit... teda udělat jednoho, tak už máme finance na 51 tisících, takže už začínáme vydělávat konečně, to je úplně nádhera, to se mi líbí, zatím je to všechno OK. Tak, to máme za chvilinku dostavěný, já se jenom podívám, jestli tady můžeme dát nějaký upgrade, tak jo, máme tady něco, super. A tady toto si tam taky dáme. Tak já se jenom podívám, ještě jestli můžeme tady nějaký upgrade jebnout, tady nemáme vyzkoumáno nic, takže budeme tady muset pak postavit to výzkumný centrum. Tak, ti jsou zatím spokojení všichni, takže to je úplně cajk, tak jo, vypustíme ho tady ven. Tak jo, kamoš, seš venku, to nám trošičku zvedne prašulky zase. Tak. Defense stations máme postavit a máme už jakože 60%, abychom měli na ten defense stations. Kde je ten defense stations? Ten stojí 100 000, my je nemáme. Jo, OK, takže to nebude takový problém. Tak, jak to vypadá se slepicema, populace, sociál, v pohodě, dobrý. Tak, to by byl cajk. Masožravec, ten je taky v klidu zatím. Zatím teda neví o tom, že by tady mohl dělat peklo, ale nebudeme mu to nějak říkat. Tak jo, co tady můžeme dát? Dino, já bych dal tady tohle z toho, prodával bych to za 9 a dáme tady maximálně plno lidí a to jsem dával jako shopping, že? Nebo fun? Ne, dáme to jako shopping. Jako samozřejmě budou chtít určitě jídlo a takové ty chujoviny tady postavit, takže to taky budeme se muset o to postarat. Tak, co pak máme tady? Dilophosaurus, Chunkingsaurus? Wow, je nějaký čínský. Tak jo, OK, takže vyšleme je dále, ať máme více těch fosilí. Tak, tady to stojí 20 táců a tady máme extra DNA, ale to stojí 40 a my zrovna máme jenom fakt těch 42 tisíc. To není teda moc dobrý. 50, dobrý, budeme to muset teda nějak zvednout. Že bychom tady dali ještě jednu slepici. A já bych potřeboval toho, masožravce jednoho velkého. No, uvidíme, přátelé, jak to tady teda udělám. My hlavně potřebujeme udělat... ten defense stations, máme 23%, to je vlastně tady toto, OK, žádné upgradey se na to nevztahují, dobrý. Ještě máme teda output docela slušný. No, jak to vypadá tady s lidma, jo, lidi se dívají. 82 lidí tam chodí a tady nám chodí kolik lidí na toho našeho masožravce. Jo, 93, v pohodě, mám jenom takový blbý pocit, že ten parchant, a jej, on tady nemá komfort. Ještě by si chtěl trávu,
Tak uděláme trávu, ať je úplně v pohodě, protože jinak jak nám tady začne dělat bordel, tak jsme hodně v prdeli. Tak, možná by jim to jako chtělo asi aj trošku zvětšit potom ten výběh. Tož to bychom možná mohli udělat, uděláme to. Já zkusím ten výběh tedy zvětšit. Dáme si tady toto. Já to dám takhle na prostředek. Tak já se podívám, jestli jsem ten plot spojil. Jo, vypadá, že jsem plot spojil. To je úplně cajk. I když je to teda hodně blízko k našim bíložravcům, ale tak uvidíme, třeba se nic nestane, třeba bude všechno OK, tak tady bych to trošku zrušil tu vodu. Tak, v pohodě, a tady bych mu když tak přidal ještě trochu té trávy. Tak, třeba se mu to bude líbit a dáme mu tady ještě trošku to zalesníme. Tak já doufám, jo, komfort má na 82%, to je hlavní. Když tady toto se mi vážně nelíbí. Toto je hodně velká prasárna, tak ale přišlo nám cosi do fosil centra. V pohodě už máme skoro 200 táců vydělaných. A to prodáme. Ajajajajaj, Dilophosaurus. Já už vím, přátelé, moc dobře, co to je, když se podíváte na první díl. Tak to taky poznáte. Tak, dobrý, to bychom mohli. A toho Velociraptora taky. Tak jo. Ale 100% každý z těch parchantů masožravých bude potřebovat svůj vlastní výběh. Tož, to bychom mohli potom pořešit asi jednoduše, že tady bych potom postavil jedno ten Hammond Crate Labs, víte, co jsem tím chtěl říct, a uděláme malý výběh, tady postavíme potom nějaké větší výběhy a budeme je tam převážet, samozřejmě až budu mít vrtulníky. Protože jinak do té doby jsme úplně v prdeli. Tak, to můžeme tady postavit. No, určitě se nám to hodí, protože nemám v plánu to, aby nám tady pobíhala tahle naše zvěř. Tak, v pohodě. Ne, to jsem nechtěl. Tak, OK. No, zatím to vypadá docela nadějně. Teďka dostaneme, pokud toto teda bude zabírat 60%, tak dostaneme 100 táců navíc. No, zatím to vypadá nadějně, přátelé. Vyděláváme, kolik vyděláváme? 78 tisíc, to je v pohodě. Takže z dluhu jsme se nějak dostali. Tak, to máme za chvilku postavený, ale my budeme muset postavit tu elektrárnu. Jo. OK, přátelé, takže nastává takový menší problém. To jest, že budeme potřebovat další elektrárnu. A nevím, jestli s tím nějak nevydrbu, že bych ty elektrárny, když tak postavil nějak hned vedle sebe, že by další byla tady, ať to máme hned všechno poblíž. Tak. Máme nový genom, teda Velociraptora. Kolik stojí vůbec Velociraptor? Jenom tak z prdele se podíváme. Ty vole, Velociraptor stojí 664 tisíc, jo? Tak to je pěkně drahý parchant. No, bohužel, ale nemůžeme postavit dalšího, nemůžeme ani stavět žádný výběhy, nic. To je špatně, protože nemáme ty peníze zatím. Takže já bych tady, když tak dal dalšího dinosaura. A dal bych tam Triceratopse. A ještě se podívám, jestli tady máme něco na ten výzkum. Jo, že to bude rychlejší a... No power, oh shit. Tak jo. Takže budeme to muset udělat jednoduše, že to nebudeme zatím zatěžovat. Protože nemáme ty elektrárny, nebo tu další elektrárnu. Tak, to je ten Ankylosaurus. A tady je Dracorex. Uvidíme, jak bude vypadat Dracorex. To je, myslím, bíložravec. Tak, jinak samozřejmě budeme tady muset teda plnit ty... ten management, nebo co oni tady po nás budou chtít, tak co chcete vy po mně? Vy po mně nechcete nic. Tak já se podívám tady, tady taky nic nemáme zajímavého. Fosil centrum, dobré, OK. No, budeme muset hlavně vydělat na tu elektrárnu, to je základ. Protože jak přijdeme o elektřinu, to jsme pěkně v prdeli. Jako masožravec je zatím v
pohodě, i když ten komfort, nevím proč mu jde dolů furt. Jo. Jako maximálně, že bych mu to ještě tady zvětšil, jo. To by nebyl takový problém. Já si myslím, že asi to uděláme kvůli toho, aby nám nezdrhl ten parchant jeden. Jej, to jsem nechtěl. Nestojím tady hned ze startu a nějaký velký průser. Tak, já se jenom tady podívám, jak to vypadá s těma plotama. Tak, OK, postavíme, zvětšíme mu teda výběh. Zatím elektrický asi stavět teda nebudem. Já bych to postavil takhle, takhle. Jako ty ploty jsou docela drahé, mě zajímá, kolik stojí ten elektrický potom. Tak, já bych to napojil sem, přímo na to. Tak, v pohodě. A zbouráme tady ten původní. Doufám, že to mám všude propojené správně, protože jinak to by byl hodně velký průser. Tak, a dáme mu tam teda ještě tu trávu. Třeba bude šťastnější, že mu bude mít větší výběr a nebude nás jakože moc otravovat. Tak, já se podívám, jestli se mu to zvedlo. No, komfort se mu zvedá docela, takže to je cajk. Jo, 72%, takže je to jenom díky toho, že jsme mu to trošku zvětšili, ten výběh. Lesu má dost, trávy má taky zatím dost. No, i když já se ještě podívám na tu trávu pro jistotu. Za nerad bych ho jakože nasral. Tak, trávy tady máme teda už požehnaně, už tady nemůžeme dát nic navíc. Tak, OK. Tak tohle máme ho hotový, jo, máme ho hotový, takže vyděláváme 78 000 za hodinku, to je docela slušný už. Tak jo, máme dalšího venku, to by nám mohlo trošku zvednout reputaci a trošku penízky. Tak, ti už se nám vrátili, já už jsem se lekl, že nám zase ten parchan utekl. Tak, vás pošleme dál na expedici. Tak, co pak tu máme nového? Corytosaurus strutiominus. Ježišmarja, to jsou názvy, ty vlaho. Člověk si na to vyláme zub. Teda jazyk. Tak jo, OK. Možná by... Já potřebuju tu elektrárnu hlavně, takže budeme muset teďka našetřit na tu elektrárnu. Nebudu tady asi moc blbnout, i když... Já se podívám... Drakorexe máme na 46%. Škoda, že ho nemáme na 50. Já se podívám, jestli náhodou tady nemám ve Fossil Centrum. Nemáme nic. Takže máme smůlu. Tak tam dáme. Ještě koho tam dáme. Dáme tam ty slepice. To je drahé všechno. Takže já bych tam normálně mrdnul jednu slípku ještě. Máme tam slípky, jo, slípky tu máme, je, OK, to by nebyl takový problém. Tak, já se hlavně podívám, jak to vypadá tady s jídlem, protože to by byl trošku průser, kdyby tady to žrádlo nebylo. Tak, v pohodě, 30 000, jo, skoro 100 000 v prdeli jenom za žrádlo, jo. No, tady těm taky asi samozřejmě potom trošku zvětšíme výběh a tady potom teda dále postavíme další výběhy, no, s těma masožravcema a... Uvidíme, jak to teda půjde dále, no. Tak, ti už jsou tady. Jo, i když jako on by potřeboval ještě kámoša, no, ale tak... zatím teda budeme muset počkat, protože nemáme tu elektrárnu. Tak, tu máme další slepici. Když mohli bychom trošku ty slepice namodifikovat, že jo, potom. Tak, ti jsou vlastně na té expedici. Jo, deset minut? Dobrá, no, to by nám možná mohlo být. Jako já, hej, borci, já vím, že nemám elektriku, ale tak, že jsem na hranici s elektrikou, a tak jako bohužel, no, to se stává sem tam, to jsou takové malinké věci. Hlavně, ať ta zvěř nezdrhne. No, takže musíme mít 10 minut elektriku, tož já doufám, že v tom nebude moc velký problém. Tak, slyším tady vrtulník, tím se nám asi vrací. Tak, co se tady děje? Ten tady běhá jak pomatenej. Co pak se děje?
Jo, dobrý, OK, v pohodě, nic se neděje. Tak, to můžeme prodat, to je v pohodě. Korytosaurus, OK. A tady máme teda to Struthiomyce, tu slípku, tak ať ju máme na těch 100%. Tak, máme 200 000. To už by šlo. A elektrárna, myslím, stojí ty blaho 500 000, že? Jo. Jako určitě by to chtělo tu větší elektrárnu, nebo ten substations. A pak tady máme úplně nějakou obrovskou elektrárnu, nějakou vylepšenou, ale to asi budeme potom na dalším ostrově až potom dále mít. No, zatím je hlavní, že vyděláváme. S tebou to vypadá jak? S tebou to vypadá zatím úplně v pohodě. I když on je tam sám, jo, ale tak... třeba nebude dělat takový bordel, zatím je jako v klidu. Tady s těma to vypadá jak? Tady to vypadá zatím v pohodě, ale tady budem taky asi muset zvětšit trošku ten výběh potom. Tak, vás teda pošlu na další expedici. Endomosaurus, Korytosaurus. OK, běžte tam. Já se jenom podívám, vlastně Triceratopse už máme vyzkoumanýho, že? Pokud se nemýlím, já se jenom podívám. Ne, Velociraptora. Jo, máme ho. Tak, pak máme tady toho Dilophosauruse. No, já si myslím, že to nevypadá jakože zatím zle. Podíváme se, profit máme 90 táců. Jak to tady vypadá? No, dinosauři, to máme na ani na jednu hvězdičku. Jo, kapacita je, že je malá kapacita, takže budeme pak muset postavit aj asi hotel nějaký. Nevím teda, jestli ten jeden emergency shelter nám bude stačit, ale já doufám v to, že bude. No, uvidíme. Já doufám, že to nějak neposeru a že se tady nebudou dít zvrhlé věci, že by nám návštěvník již hrál tady náš Ceratosaurus pro začátek, že bude všechno OK prostě. Tak, tady máme vlastně dva vstupy, OK, to je úplně cajk. No, zatím teda jakože nevydělává to úplně jakože miliony zatím, mohli bychom tady když tak dát teda nějaký to jídlo, nějaký ten fast food. Tak, ten bych, počkat, ale když postavím fast food, tak jsme trošku v prdeli s elektrikou, že jo. No, to je průser, přátelé. Pokud nebudeme mít další elektrárnu, tak no hodně v prdeli. Já doufám, že nám to nějak tady nefajlne s tou elektrikou, protože to by byl hodně velký průser. Ale zatím musím uznat, vypadá to zatím na dobré cestě. Jinak potom, myslím, že je to až v dalším, na dalším ostrově, potom ten, můžeme tady vyzkoumat tady tu příšernou věc. Ten nějaký vlakový dron. No, prostě takový vláček, který nám tady vlastně bude jezdit nad tím a lidi si to můžou více užít. I když teda nevím, jak si to budou užívat ty zvířata, ten je zatím teda v pohodě, tady ten komfort je zatím taky v klidu, jak to vypadá se slípkama, v pohodě, všechno je zatím cajk. Tak, zafukujeme mi toho 500 000, takže postavíme tu další elektrárnu. Tu bychom asi vážně mohli jebnout tady někde, nebo tady, když tak, uvidíme, jak to půjde a napojíme to rovnou na ten substations. Tak, ti už se nám teda vrátili. To je ten Korytosaurus. Dobrý. Budeme teda muset aj okamžitě odeslat dále. Co tu máme? Korytosaurus, Ankyrosaurus. Já bych chtěl aj toho Dilophosaura, ale počkej, my potřebujeme tu elektrárnu. Nejdřív postavíme elektrárnu, takže tu můžeme postavit okamžitě teď hned. Tak, a já si myslím, že tady by se nám nějak mohla vlézt, ne? No i když je to jakože křivý jak prdel, ale bohužel. OK. Tak jo, máme jenom 20 táců. To je hodně zlý. Já to si myslím, že to napojíme rovnou tady. Jestli doufám, že to jakože přidává elektřinu do té sítě. Jako doufám, že nemáš mít jako zvlášť postavenou jakože elektrárnu s tím... s tou substations, ale já si myslím, že by to možná mohlo takhle fungovat. Tak. Dobrý, v pohodě. No, hned tam dáme ty upgradey, ať máme zase více elektriky.
Tak, to máme Small Power Stations 1 a my budeme potřebovat potom teda na ten výzkum těch dalších věcí, jak se to jmenovalo, ta ptákovina. Akucentrum budeme potřebovat a myslím, že potom budeme potřebovat, kde to bylo, Fosil centrum to máme, myslím, že ten Science centrum. Nevím, teďka vážně si nejsem jistý, takže máme 60 unpower. To by nebyl takový problém, já bych tam hned mrdl ten output. A dáme tam, když tak, a nám to jakože ne klekne. To by měla být jakože nějaká šance, že by nám to nemuselo kleknout. Tak jo, máme 68 elektriky navíc, v pohodě. Tak, můžeme tedy postavit za chvilku teda ten fast food nějaký. Já se na to podívám teda, kolik stojí ten fast food. Wow, 170 táců, no to teda není moc dobrý. Tak, tady bychom tedy mohli ještě někoho, nějakého dinosaurusa přidat. A tyhle, ten velociraptor mě, přátelé, tak tahá, že to není možné. Dobré, postavíme, zkusím namodifikovat tu slepici nějak. Tak, co pak tady máme? To máme už hozený. Počkej, já ji zkusím dát tady tohle, ať vypadá jinak. Tady k... Jo. Viability nám teda kleslo. 58, takže to tam necháme aplikovaný. A... No, když to jakože dáme, jakože... Life bude jakože větší. A nebudou útočné, nebudou útoční, jo. Dobré, vyzkoušíme, uvidíme, co to udělá. A stojí furt 44 táců, to by bylo úplně v cajku. Tak jo. Tak, ještě máme 2 minutky, pěkně na to, že nám to vydrží. Finance máme na 78 tácech, to je úplně v pohodě, to se mi líbí, zatím se mi to líbí. Elektrárny máme, to je úplně všechno v pohodě. Tady tenhle ten park neprodělá, tady se prostě, přátelé, nic nestane. Jak to bylo ve filmu, na ničem jsme nešetřili. No, pak to dopadlo všechno špatně, ale bohužel. No, přátelé, já se s váma rozloučím, pokud se ti tohle video líbilo, sdílej, lajkuj, komentuj, když tak za ne odběr, nezapomeň na zvoneček, já se na vás budu těšit u dalšího pokračování. Mějte se krásně, čau.